Vítám vás u dalšího dílu mýho seriálu Noises. Moje jméno je Fosco Alma a v tomhletom díle se podíváme, jak vznikal song Zdi. To jsem takhle jednou sampleoval a přišel mě pod ruku sample. Takhle to znělo. Jo, tak počkej, z toho nemáte vůbec nic. Takže já z toho vyhodím všechny filtry. To byste asi vůbec nevěřili, co? Vlastně byl to takovejhle sample. Takže to jenom pro představu, co mě vlastně inspirovalo. Je to docela vtipný, protože ve finále z toho je úplně jiný song. V tom samplu česky bylo všechno zlý je pro něco dobrý. Já jsem si říkal, že to je docela hezký nápad, takový hluboký, a inspirovalo mě to právě k songu Zdi. V tu chvíli se ten song ještě nemenoval Zdi, v tu chvíli se ten song jmenoval Všechno zlý je pro něco dobrý, ale zasadil jsem si do hlavy semínko a to postupně začalo klíčit a postupně začal vznikat ten nápad na motivační song. Takže to by bylo k tomu samplu. Já si nejsem jistý, jestli jsem ty bicí skládal na MPCčku, anebo ne. Je tam jako navrstvených spoustu různých jako bicích, když je pustím. Protože vlastně když jsem ten beat dělal, tak jsem v jednu chvíli ho poslal Jesovi a on říkal, že do toho zkusí udělat ještě jiný bicí, takže on mi poslal ještě úplně jiný bicí, který zněli takhle. A mě ve finále přišly moc zběsilý, takže já jsem je prostě různě jako přefiltroval, abych se z nich udělal jenom takový malinký podkres, který vlastně zní takhle. Akorát, že když to pustím dohromady s těma bicíma, tak to tam je prostě nepatrný, že jo. Je to vysloveně jenom takovej bordel, který tam dělá prostě šum, jo? Já to mám rád takhle. Takhle jsem nějakou dobu chodil s nápadem na ten song v hlavě. Neměl jsem ještě úplně utříbený myšlenky. Přemýšlel jsem, z jakého konce to vezmu. A jednou jsem právě měl takovou jako hodně blbou náladu. Demotivovaný, zlomený. V tu chvíli jsem si vzpomněl na to, že jsem vlastně měl vymyšlený song, že mě v hlavě klíčí ten nápad, že všechno zlý je pro něco dobrý. A říkám si, spoustu lidí na světě potká prostě něco špatného, mají skurvený den, mají debilní náladu, spoustu věcí se jim posere, a jelikož jsem to samý cítil taky, tak mě to hrozně inspirovalo k tomu potom napsat song a řekl jsem si, hele, to nemám jenom já, tak pojď. Udělám prostě potom song, protože já jsem byl vždycky takovej, že i když prostě mě něco jakoby srazilo do kolen, tak jsem prostě vstal a bojoval jsem dál za to, jako čemu jsem věřil, a řekl jsem si, tohle přesně dám do toho songu. Ten song bude prostě o tom, že já jsem 100krát spadnul, ale musel jsem 100krát vstát, protože prostě jsem chtěl jít dál, bojovat s tím životem a všechno zvládnout. Je to vlastně založený na úplně jednoduchých základních akordech. Je tam takovej příjemný lehoučký orgán. Ten mě teda bere úplně jako za srdce, když ho slyším teďka. Fakt jako, to je bomba prostě.
V refrénu jsou ještě přidaný smyčce. Jo, protože já jsem ještě prosil tátu, aby mě tam zahrál ty smyčce, takže já tam mám vlastně ještě živý smyčce od táty v tom refrénu. To jsem úplně zapomněl. To je super. Pak je v refrénu ještě kytara. Takže pak celý ten refrén zní. Ono to je strašně zajímavý, protože tyhle ty jednotlivý prvky, co jsem vám jako teďka pustil, tak oni v tom celkovém zvuku jako vůbec nejsou slyšet, ale prostě dotváří tu atmosféru. To je strašně důležitý v těch songách. Ten refrén jsem chtěl, aby byl co nejvíc osobní a bylo tam jasně znát, že jsem to opravdu prožil taky, že to prožívám a určitě ještě prožívat budu. A proto je tam to zvolání, vzpomeň si na to, že i já musel 100krát spadnout, abych mohl 100krát vstát. A chtěl jsem tam dát důraz na to, že prostě každý ten pád mě svým způsobem motivoval k tomu, abych znova vstal a šel dál prostě. Takže myslím si, že ten refrén naprosto vystihuje celou podstatu toho tracku a dává tomu prostě jakou korunu jako. Vzpomeň si, že i já musel 100krát spadnout, abych mohl 100krát vstát. A každý ten pád mě pomohl 100krát dál. Neexistuje žádný důvod, proč to vstát. Název songu Zdi vznikl víceméně, když jsem napsal pár prvních řádků. Taky někdy jenom tiše sedíš a čumíš do prázdna, přemítáš nad tím, jestli po dalším pádu má cenu vstát a rvát se znovu dál za to, co pro tebe má v životě váhu, to znám, nesmíš to nikdy vzdát. Vzpomněl jsem si na to, jak jsem se cítil, když jsem měl tu blbou náladu, že jsem vlastně jenom seděl a čuměl jsem do blba. A uvědomil jsem si, že jsem vlastně čuměl do zdi. A proto jsem ten song pojmenoval Zdi, protože prostě člověk čumí do zdi, čumí do prázdna. Já jsem těm lidem prostě chtěl dát naději, že to nemá cenu nikdy vzdávat. Vždycky je potřeba se prát a jít si za svým. Už vlastně, když jsem ten song skládal, respektive když jsem skládal ten beat, tak už mě hlavou projíždělo to, že bych tam hrozně moc chtěl solo na elektrickou kytaru. A jelikož už jsem v minulosti několikrát spolupracoval s Petrem Lebedou z Rybiček 48, tak jsem ho okamžitě kontaktoval s prosbou, jestli by neměl zájem o takovouhle spolupráci, že by mě tam nahrál solo, protože já ty jeho sola mám strašně rád, přestože on je takovej skromný a vždycky mě píše, no hele, něco jsem zkusil, tak snad se ti to bude líbit, je to taková brnkačka jenom. A přitom já tam z toho vždycky hrozně cítím, jak je to prostě krásně procítěný a to prostě super. Takže jsem byl hrozně moc rád, že mi tam to solo nahrál a je to prostě úplně úžasný zakončení toho tracku, je to emotivní, má to grády a já jsem fakt strašně moc šťastný, že to takhle jako vyšlo. Já jsem původně chtěl o mým solovém albu Codex dělat dokument, ale ten materiál, co jsem nazbíral z té tvorby těch tracků, tak si myslím, že se právě skvěle hodí do tohohle toho pořadu Noises, takže já to do toho nějak zapojím a v příštím díle bychom se mohli podívat na můj nový song, který se jmenuje Melancholic. Ten jsem sice neprodukoval já, produkoval ho Ceha, ale já jsem tam dodělával spoustu aranží
a celkově ty práce na tom songu mám zachycený. Takže díky za vaši pozornost, mějte se pěkně a uvidíme se u dalšího dílu. Peace!